si zdravili rozhlasoví pracovníci své posluchače. Nevím, jestli to můžou říkat i dneska, když jim zrušili časopis, ale já vás tak pozdravím, i když v tuto hodinu vás většinou zdravím pozdravem vážení session. A jak se tak koukám, nějak to tak bude. Když jsem se dozvěděla, že můžeme dělat, co chceme, hlavně, aby to byl zvuk, tak jsem si říkala, no dobře, tak nějakou rošťačinu, nějaký rumpárny veselý. A pak jsem potkala jednoho kamaráda a on říkal, kde žiješ? Čaputová je v Háji, v Maďarsku je to blbý, v Polsku je to na draka a ty budeš dělat veselé rošťačiny. A já jsem říkala, sakra, to je pravda. Tak jsem si vzpomněla na, že bychom mohli ukázat trhlinu propasti, kam nás to táhne. To je citát z díla, které uslyšíte. Skutečně je čas vydat výkřik. A Jan Zahradníček to věděl už v roce 45, respektive 47 vyšla poprvé Lasaleta. A prostě všechno se rýsovalo, že je průšvih, těžký. A ten máme taky teď. Já se omlouvám za jednu věc. Ta poema je strašně těžká. Já ji ne všude rozumím. A mý frekventanti taky ne. Ale kdo bude úplně zmatený, budete vy. Protože uhlídat tolik obrazivosti a ten Zahradníček opravdu se prál s tím, že je potřeba zaburcovat, je podobný tady strašně Halasovi. Jsou tam stejné obrazy docela. Takže přesto, že je to tak strašidelně těžký pro vás, pro mě, pro ně, tak se do té Lasalety pustíme, protože je ten čas, kdy se to má říkat. Tak, chci říct, že tato poema je přirovnávána k symfonii o 6 větách. A my jsme ze studie profesora Vojvodíka vybrali předznamenání těch 6 zpěvů a použili jsme je jako takové předílky. Chci říct ještě, že máme také věnování. Ta věc je věnovaná Jakubu Demlovi, pochopitelně. Ale já mám věnování trochu jiný. Promiňte osobní vzpomínku. Když jsem se dostala poprvé v životě na Halasův kunštát a šla jsem s Honzou Halasovi bránu na Hrubou na zádušní mši za Františka Halase, tak pan farář ucedil dost nepříjemně, že ten večer předtím teda se mu nelíbil, že tam nebyl žádný Halas, což byla pravda. Já nevím, kdo ten scénář dělal tenkrát. Já ne, ale bylo to mizerný, to nebylo. A vylez na kazatelnu a tak, jak byl bez papíru, řekl báseň Tvary. Já ji neřeknu, protože to bez papíru neumím. Je to krásná malá básnička ze sbírky. Ze sbírky Tvář. Jo. A cože? Ne, zladění to není. Je to z Tváře. A když to odříkal, tak řekl, že ta báseň je věnovaná jinému českému básníkovi, jehož osud byl vpravdě tragický. A já jsem si vybavila, že pod tou básničkou není věnování, ale jenom velký písmena. A nevěděla jsem, jaký takhle ve fofru. A říkala jsem si, komu to je? A tak jsem se jako chrula, vedle mě seděla kunštátská vesničanka. Do dneška nevím, jak se jmenovala, ale šátek měla našklopený, nažehlený, naklonila se ke mně a soucitně mi zašeptala do ucha Janu Zahradníčkovi. Tak prosím vás, pro tuto je a potom ještě pro druhou ženu a to je Dana Němcová.
jestli pak víte, jak to bylo na La Salette, co se to tam vlastně stalo? Nevíte už. Nevíte. A já mám naštěstí tady Melanii Kalvatovou, která o tom vydala svědectví, a my teď malý kousek z toho svědectví vám zjevíme od Matilda. Předvečer svatého, zjevení svaté Panny, jsem sama pásla 4 krávy svých pánů. Jak jsem měla ve zbytku, kolem 11. dny ráno jsem si všimla, jak ke mně přichází jakýsi chlapeček. Na zítří 19. září na cestě zase potkávám Maximína. Společně vystupujeme nahoru. Maximín mi řekl, abych ho naučila nějakou hru. Ráno zatím pokročil. Řekla jsem mu, aby natrhal kytičky, že si postavíme ráj. Ze vsi k nám zasníval anděl Páně, protože nebe bylo krásné, nikde ani vrátky. Když jsme pověděli Pánu Bohu, co jsme věděli, řekla jsem Maximínovi, že musíme zavést krávy na rovinu, blízko malé strže. Tamže najdeme kameny na náš ráj. Potom jsme začali snášet kameny a stavět náš domeček, který se skládal z tří dřeví, které jsme považovali za své obydlí, a z poschodí nad ním, jež bylo podle nás rájem. Taky si vaše děti stavějí domečky v lese? Tak. Tento ráj byl zakryt jedním širokým kamenem, který jsme ještě pokryli květinami. Když byl ráj dostavěn, prohlíželi jsme si ho. Přišel na nás spát. Odešli jsme odtud asi na 2 kroky a usnuli jsme na trávu. Krásná paní si usedá na náš ráj, aniž se pod ní zhroutí. Náhle jsem spatřila krásné světlo, zářivější nad slunce, že jsem sotva mohla říct: Maximíne, vidíš tam dole? Ach pro boha, v tu chvíli jsem upustila hůl, kterou jsem držela v ruce. Jediné, co rozkošného se ve mně v tu chvíli odehrálo. Cítila jsem velkou úctu, protchnutou láskou, a mé srdce běželo rychleji než já. Upřeně jsem hleděla na to světlo, které se nehýbalo. A to jako by se bylo otevřelo. A já jsem spatřila další světlo, které zářilo ještě mnohem více, které se hýbalo. A v tom světle překrásnou paní, usazenou na našem ráji, s hlavou v dlaní. Tato krásná paní se zvedla, trošku skřížila ruce, podívala se na nás a řekla: Pojďte blíž, děti, nebojte se, jsem tu, abych vám oznámila velkou novinu. Tato přívětivá a líbezná slova mě přiměla, abych k ní přiletěla a mé srdce by se chtělo přitisknout na hry. Odstala jsem se docela blizouško u krásné paní. Před u její pravice. A tu začíná promluvit. A zároveň z jejich krásných očí začínají smékat slzy. Jestli se můj lid nebude chtít podrobit, budu nucena upustit ruku svého syna. Je tak těžká a váží tolik, že ji už nemůžu udržet. Co jsem se pro vás lidi natrpěla? Jestli chci, aby vás můj syn neopouštěl, jsem nucená ho prosit bez ustání. Tak, to je kousek toho proroctví Melanie Kalvatové. Tak děkuju.
je ta první adáčo. Zvony zbylily jaké, vyzváněly zblízka na samém srázu věčnosti. Už z rána se smívalo, přišel déšť a potom slova. Má ubohá slova, rozprášená od posledního útoku na zamořené pásmo strachu. Táhnout se podél veškeré skutečnosti mých pěti smyslů a ještě dál. Počal se znovu šikovat, voják za vojákem. Šlo o to proniknout hlasem, prozrtat přísností slova rozžhaveného to, čemu od věčnosti nebyla dána žádná řeč, žádná ústa, žádný nástroj, žádný dech. A co se teď s demantnou neprostupností srazilo proti nám v jedinou kráčející zeď. Mudrci, věžci, hadači, kouzelníci překřikovali se navzájem a překřikovali zvony, jak poslední večer Baltazarův před tajemnou rukou píšící po stěně paláce babylonského, jehož základy se nezadržitelně poroučaly. Bylo křiku, ale na jedinou, poslední, nejzávažnější otázku odpověď nenalézali. Sen zůstal nevysvětlen. A zeď se blížil. Každým dechem. Drtíc pod sebou kolébky hroby. Císařství čarů se ustavičně roztahovalo. Nastal podzim. Bylo to po veliké válce. Ulice rozbourány. Bylo to před velikou válkou. Ulice postaveny. Léto od nás odcházelo, jak dosud žádné léto. Stmívalo se, růže šly spát, děti se s pláčem probouzely, jak by jim kdosi bránil růst. Ty starší tlačila můra, ptali se druha druh, je to minulost doznívající v hrůzách snů? Je to budoucnost přicházející v tuchách snů? A zatím, daleko Babylona, na jedné zcela obyčejné, nevzhledné, dosud přehlížené hoře, která však bude jmenována jak Ararat, Sinaj a Kalvárie, bez hřímajícího průvodu blesků a ohlů, a také andělů přikazujíc, by sticha byli. Ve společnosti pasáčku a krav sedí a pláče dívenka, paní vznešená, matka zástupů, matka krásného milování. Pláče nad námi všemi, jak oboha v listopadu, naříkajíc, že už nemůže zadržet rameno trestající. Ta, která nepromluvila od svatby v Káni, mlčíc i na Golgotě, toho dne poprvé po více než 1800 letech dává se do řeči s pasačkou Melanie Kalvatovou i s jejím druhem, maličkým Maximínem. Oba jsou negramotní, modlí se špatně a nikdy nebyli dále než neděli na myši. Nikdy neslyšeli vyprávět než o neúrodě žita a brambor a dobytčí moru. Dětí nuznějších a nevědomějších si nemohla vybrat. Ta, která vládne oběma zákonům a za jejím špláštěm hrnou se hvězdy, jak zrní z výmlatu nebeského. Herodu s hlasem slabším nemohla nalézt pro svůj vzkaz. Láska, když pláče. A přece s nimi rozmlouvám nářečí jejich kraje, svěřujíc jim poselství, jež platí všem lidem země.
Výsměch dost krutý si tu stropila paní z mudrců, věžců, hadačků, kouzelníků, ze všech, kdo v Paříži, Salamance a Jeně předspávají se s dechlinami filozofií, hříhají se pýchou. A zatím jejich slova se potloukají co nejdále od pravdy. Výsměch dost krutý si tu stropila z jejich vychloubání, že znají, jak se dělá sněhová vločka, že znají, jak se dělá jitro, že znají, jak se dělá úsměv nevinák. A zatím nevědí, která hodina udeřila na věžích světa i v jejich srdci. A proto je pominula, jak by jich nebylo vůbec, i s jejich soustavami, bojišti a vítěznými oblouky, ani dost málo si neoblibujíc břeskné vytrubování blahobytu a vzdělanosti pro všechny. Hledala po celém světě, až našla na místo blahobytu, kterého není, na místo vzdělanosti, které není, hledala, až našla dvojici dětí tak chudých, dvojici dětí tak prostých, jak jen možno, a s nimi se dalo do rozprávky o věcech, které se týkají hniloby zemčat, stejně jako hniloby měst a pádu říší, o věcech, které se týkají celého světa, stejně jako se ho týká střídání noci a dne i nevyhnutelnost smrti. Protože druzí by patrně neposlouchali, anebo jen na půl ucha, pospíchajíce od ničeho k ničemu, pod stropem oblohy popraskané rozpráví s Melání a Maximínem. Usmívá se, hláchojí víně, když se lekají přílišné krásy její tváře, jejich šatů ze světla a slávy. Zpěv druhý. Ale ne. Ale pro molto. Zatmívalo se výhružně. Záření velikonoční dohořívalo v oblačných kalváriích, zatímco dole domy stály pod úzkosti na čele stropu. Lednice si okny v okna ověřovaly své vrávorání, zdi je bolely odstání, pilíře oddržení, přešlapovaly neslyší. Záviděli stromům a když se přihrnul vítr, mumlali dlouze z hlubin svých průjezdů, schodišť a chode. Mumlali teskně, dejte nám Krista. Znělo to jako pláč. Jejich obyvatelé si to vysvětlovali špatným těsněním. Nemohou se připustit, že by kamení promluvil. Hluchotou bloudila vůně hyacintů. Vždy jednou za rok vzpomínka je odešla. Trnuli chudí. A v tom šeru událostí větší a větší nosili do kouta revolucím, které měly porodit nové slovo. Ale zmítali se v křečích věštebných, píty je hrůzou šílené, krev a nadávky vyplivující. Byly to samé potraty, nic se nezrodilo. Jenom lásky znatelně ubýval. Jenom tratoliště marných řečí a marné krve rozrůstala se v pařiny, do nichž se beznadějně zařezávaly fregaty výprav, odsouzených už na samém počátku, aby uvázly na místě svého východiska. Oblačná pohoří Alp se kupila nad světem
a mezi nimi kopec Lasalecký sezváněl pod svou přímluvu stáda krajin utrmácených dlouhým putováním. Zatímco tragédie začínala a všude dobubnování k nástupu nových sil, nových možností, nových lásek, zaznívalo vzdáleným náškem nepřetržitým. Nebude-li se chtít můj lid potrobiti, budu nucena upustit rameno syna svého. Dětem do usínání vcházela slovata, gluchým do ticha, slepým do tmy. Kdejaký kazisvět vstrkal prsty do soukolí vesměrného a hněv beránkův, podoben hřímání vzdálenému, potřásal hřívou ohně, ale nikdo ho neslyšel. Třebaže kolikrát na úpatí katastrof rozhostilo se takové ticho, že bylo slyšet, jak stáda temno spásaní pampy světla. A sluch se třásl za oči ohrožené potopou nevidění. Nikdo ho neslyšel. Třebaže slyšet byl. Slavnostně odměřené, zbožné a vážné otáčení země před svatostánkem slunce a ustavičné naplňování zázraku rosy v očích nového dne. Nikdo ho neslyšel, jen básníci u svých stolů v městech starého světa i za oceánem zahlédají pod svými okny truchlivé průvody následků před příčinou. Zahlédají pořádat dobročinné sbírky pro pohořelé z požárů, které ještě nevybuchly. A teterili se před tuchami. Oni, těžce uchráněnou prostotou srdce svého, společníci nehodní, druhové bezděční těch malých dvou proroků Melánie a Maximína, kteří ve své nevědomosti věděli více než největší z nich, věděli a nespichy, jsouce v prachu před krásou, která je pravdou též. Ve zmatku spořádaném psal čas po planetě naší rychle se otáčející, Bůh se smál, dávaje zapravdu moudrosti pošetilých, radosti zarmoucených, síle slabých. Dávaje zapravdu básníkům až dneska. Oči oslepené viděním nevídaného, uši ohlušené slyšením neslýchaného, u svých stolů, brk vytržený z křídel anděla padlého, oni smáčejí v kalamářích plněných krví nových bojišť, nových popravišť a píší útrpná svědectví časů svých. Oni nešťastnější básníků minulých, kteří hrůzu vždy zaklínali, stavějíce mezi ní a dech spících, neumdlévající mávání křídel ostražitosti, jadrně nepřechodné trvání lásky či matčino slovo, slovo vlast. Oni nešťastnější všech básníků minulých, protože sídlí v hrůze a hrůza v nich. Oni nemají už koho varovat. Všichni jsou postiženi. Oni nemají už před čím varovat. Všechny obavy se dopodrobna vyplnily.
Oni nemají už komu žalovat. Nikdo jich neposlouchá. Láska je sama. Matka je sama. Vlast je sama. Nikdo nerytěřuje. Nikdo neláme kopí. Neboť není také protivníků. Kromě protivníka jediného, zloděje dechu a chleba, kterého nevidíme, který je všude, ta démantně neprostupná, kráčející, blížící se, drtící zeď. Zpět třetí Largo. Ale to všechno, co se děje tady na blízku i kousek dál, co kořeny svými dosud tměje, až ve chvíli své se přihoděje minula žal. Tak jak verš právě psaný. Z měkké a žhavé litiny tušení úzkostí a záblesků pravdy odlévaný, tuhne v hlas jediný. Ten hlas. O čtenáři pokrytecký, můj blížní, můj bratře, to hluboko v nás pokoly všecky, převraty všecky sní se nejprve. A ten, kdo půjde a natře svět pošklivou barvu nenávisti, namáčí stejně v srdci našem, jak svém. Namáčí stejně a nikdy si nejsme jisti, zda po dobrém nebo zlém, nepřivolili jsme k nějaké vraždě vzdálené, anebo k bezpráví křiklavému. Když sotva už tušené, pohladně souvislostí, jak vlna zlá naspět se přižene a bude zhoubně hnízti a podrazí nohy skutku tvému nejšlechetnějšímu, jaký jsi chtěl vykonat právě. Nikdy nevíme, kterých chtěli jsme se dotkli v nebeské trávě. Ticha, když se ve spánku převracíme a nikdo na stisk ruky čeká a když s pohledem kosím tím bratrem nenávisti a vraždy se od něho odvracíme na chvíli, tak jak navždy. Kdo pláče? O, prosím, snad přítel, snad truchlivá vina dávno věká, co putuje s nářkem k člověku od člověka, prosila u nás minulosti už hotové, roztrhat dlužní úpis, jak nebylo by. Smějem se, pláčem, mi neblazí poslové, mezi tím, co dostorou skutků svezeno čeká, a mezi tím, co teprv nastat má, a co teď stváří zloby, z hlubin dole i nad náma, proniká k vulkanickému náboji, ve věcech nás. My nazí, vystupující z lázně neznáma, oči štípající sůl poznání hořkého, bědnější, že si nechceme přiznat bídu svou, chořejší, že před druhými i sami před sebou svou chorobu skrýváme. Zbla božského, nehledajíce už v katedrále pobořené lidství svého, vyvráceného do kořene. Obvinujeme a přitom návisy mezi viníky jistový pro nás je žalující. Trestáme, ale že nevinných nikde není. Tvrdostí trestu všichni jsou postiženi. Vítězi v poražených, poražení ve vítězích. Jak proudy dva jedněch srázných řezích, ženou se odplatě konečné. Jak dříví do lesa nosíme smrt do království smrti. Místo abychom se rozpomněli před travou rašící zdrti našich Babylonů, vždy znovu v prach se rozpadajících, že na stromě života byli jsme roubováni. Místo abychom se před lidmi ani před anděli zaběli své nestyděli a řekli si nad troskami Babylonů, v
co poslové ticha ve střevících kovitých stálicemi blíž k našemu stonu přišli by sklonit ucho své. Že na stromě života byli jsme roubováni a že do ráně nestoupíme zítra či pozítří teprve, ale už dneska, kdy bědností svou jsme křižováni. Místo, abychom si řekli, můj bližní, můj bratře, sám nebyl při žádné své myšlence, žádné slově, jasný jak oští plavoucích v jedné vatře, osvětluje kroky tvé nejdravější, aby jsi byl pohodově, mohl se odpovídat, úžet klást nebo hrátku, jež nejenom s políčem, přijde tě soudit krátko. Není věci tak nepatrné, že na ní nezáleží. Snítku zvedáš, světy padají, dohledeš stěží, však bez očí vidíš. Tvá cesta jiné není. Neunikneš strašlivé svobodě předurčení. Neboť cokoliv spoutáme, bude spoutáno. Cokoliv rozpoutáme, bude rozpoutáno. Zpět čtvrtý, Moltovi váče. Stojím na planetě naší, rychle se otáčející, pod nohama roj sluncí a nad hlavou lesy a moře a doly v záři své. Vše převráceno a věčně se převracející. V ložiskách smaragdové hry světelné, mezi dvojí tmou, mezi dvěma lázněmi, v oceáně s jitřenkou a v oceáně s večernicí. Tak na zemi. Vše převráceno a věčně se převracejí. Od západu na východ, od budoucnosti k minulosti. Od tmy do světla, vše hledající a nalézající. Nepřítele svého. Jen v noci jesení jaro, plodu květ. Stojím na planete naší, rychle se otáčející a hledím zpět. Pod nohama roj sluncí a nad hlavou lesy a moře a domy jasek svých. A jak sestupují temným schodištěm svého těla svých let, hmatám kolem sebe tmu tmou a za ní událost všech lávů se sedlou, temnou tloušťku masivů pohrom utichlých ze všech stran planetu stírající. Kolem dokola skamnělá kronika šará. Se všemi záchvěry, listí a srdcí a slov, co ještě na včera i kteréhokoliv dne už opevy nesvírá tíhou svou, když nahmatrávám tu tvrdost nepromíjející. Slzami vrchkou hotovost našich vin, surovost surovin, na chvíli svou čekající a ten nahoře nad hlavou. V temné šachtě schodiště mého světla dne pěstičky dětské zvíci a jen pod nohama v hloubce závratné roj sluncí na prach rozemle nepochopitelně září jak Betlém a Nazaret srdci mému ptáku v průvanu zmítanému mezi začátkem a koncem mezi zářivým začátkem a zářivějším koncem mezi minulostí a budoucností které však nepředvídaně se prostoupily svítíce každá na opačné straně. Stojím zase na planetě naší rychle se otáčející a všechno, co jest, už není. Ohnivým proudem unášeno bez prodlení, před očima hvězd a zvířat a dětí. Co v buntičkách o blahoslavenství zde vidíš do děti? Plné moudrosti v čase dorodivém, který se marně ptá, proč se najednou pod dlažbou a zdivem udělalo tak špatně zemi, že zvrací své mrtvé. Proč to, co bylo a není? Už zase jest. Proč minulost nezůstává minulostí, pohřebenou a oplakanou všemi? Ale jak příznak štěničných měst, kde od potopy neuklízeli, od časů ninivských prach nesetřeli, nás přítomné
v domech svých hostí. Stojím a potácím se v planety s zběsilém otáčení, kde mrtví s živými pomíšení stojí a stojí kříž, nehybný ve svém kmeni a jeho ramena na západ a východ dychtivě vztažená, letíce výš, prahají stín svůj na planetu. K vodorovné bolesti země on žal vždy svislý. On dokonání na tom, co po nás je nezávislý. On nevývratný, vždy všechno v letu. On láska z hněvu příchutí ohnivou, žířící ranu slunce v boku svém probodeném. Váží z hlubiny slzy a krev, zatímco vraždí se žena. Století jdou, zanikají se snářkem, jenž konce nemá. V tichosti srdce jeho, bráně otevřené Jeruzaléma, nebeského. Zpěv pátý, opět mou to vyváčí. Chvat hodin, ani pomalu, ani rychle. Chvat hodin, však s nekonečnou vážností dopřává je času i uschlému listu, jakoby klesal všemi věky až na dno ráje. Pod strom poznání dobra a zla dopřává je času i kanoucí slze, než spadne krok od brány před zdviženým mečem andělů vyhánějících. Chvat hodin, pomalejší než balvanů zrání, pomalost hodin, rychlejší než byly blesk. Kde si v dálce, tamtejška se sesouvá pod příbojem světla a oči hvězdy prokazují tolik pozornosti, jako zemětřesení nebo zhroucení říš. A jediné srdce, drcené mezi dvěma balvany nemohoucnosti a touhy, probouzí účast, kterou by mu mohly závidět modly okuřované kadidlem lichocení nečistého, kdyby viděl. Zapomínalo se jak na smrt, co je nástrojem, co čemu slouží. A jsou-li tu včely, aby vypocovali vosk a hrobničky zářily na oltářích a v hlavách umírajících, na cestu od člověka k Bohu, nejsem tu já, ani ty, abych voskem práce své vypocené zalepoval buňky mezi stěnu neskutečného. Nehledám svůj smysl jen v budoucích rojích. Sa přece víc než trubec. A vůbec hmyzím tím drilem pohrdám. Nechce se mi, i když by všichni po hlavě chodit též, třeba že se vydávám v nebezpečí směšnosti, prochůzi svou přirozenou. Nechce se mi halekat ano a halekat ne, podle toho jen odkud fouká. Děsím se mravenišť okusující krabičku od zápalek, děsím se stát, přeživikujících od rána do večera jediný žváv. Jsem tu, můj Bože, na planetě naší rychle se otáčející. Návštěvou u krásy, bytem v hrůze. A mezi hrůzou a krásou se potácuje. Tak sotva stačím si rozvážiti, co všecko ztraceno. Co všechno ztratit lze ještě.
pořád ještě zpěv kohoutu po ránu, hlas přespolních zvonů i podupávání dětských nožek na podlahách domácností mě za srdce bere. Pořád bez zastavení pospíchám podél nekonečných průčelí obličejů, za nimž se osvěcuje a zhasíná. Za nimiž v hlubinách bytů, nedostupných jak Prahy hvězd, klavíry bez rukou přehrávají melodie událostí, které se tu po milion té dějí, bez povznášející špetky dobrodružství nebo zklamání, přivádějících na nové cesty. Slovo láska berou do úst jen s hrůzou příslovečnou. Před tou nejděsivější přestavinou světa zajistivše se už napřed, aby jim neuškodila. A země, obolavělá, šlépělí kroků bez návratu, kroků na jednom místě, naříká. Slyším ten nářek, slyším zvony, slyším hlas dětí, ale nadarmo. Barvy odlepené od věcí plují vzduchem, jak rubáše hledající mrtvého svého, vůně zůstaly stát, jak Marie před hrobem prázdným a otevřeným, a zvuky sami na sebe odkázány, jali se budovat babylonskou věž křiku, takže se bojím, že už nás neuslyší, že už nás neuvidí, až jim ji ukážeme. Tvář žal, leptanou miliardami kapek mlhy listopadové, jak se zvedá pod světním šerem, hledíc v okna nájemníků těch krátkodobých, těch utěšených bez útěchy, těch doufajících bez naděje, povykujících jak by nic. Běda, že jsme tak vyrostli ze střevíčků dětství, ve kterých se tak pěkně šlapalo do Betléma, ve kterých se tak pěkně šlapalo na Kalvárii a také na pastvu za Melánií a Maximínem, k trávě hrobařce, k trávě zvěstovatelce. Běda, že spíchy a zoufalství zavrhli tuto cestu jedinou, aby na každém místě světa spravedlnost s láskou se políbil. Křik vzrůstá, neslyšet nářek Melánie prokrev nevyňáte, přísnící nedotčený smích budoucnosti. A všechno se žene podle horoskopů hrůzy, podle předtuch havraních krákorání. Zpěv šestý, Allegro con fuoco. Hrozím se prorokovat. Hrozím se slova s jediným smyslem, jak sekera rozpřažená, co může jen zdarit. Ale pravda, zděšena věštnou blízkostí, promlouvá sama. A úsměv křečovitě udržovaný na tváři bídy neošálí už oči tolikrát povedené. Vy sliby, chyby a hle, kručení v rourách odpadových, den ze dne nám zvěstuje zvěstělý úprk před Bohem spravedlivým, z náruče milující do náruče trestající. Rozlézají se obojživelníci pravdy a lži, temnoty housnou, naděje chudých melou už z poslední. Neoklamete víc nikoho tím utěšováním bez útěchy. A kdybyste spustili všechny kapely světa, nepřehvykšíte můj hlas, že pravda je u plačících. Že u nich je také záchrana, že jediná slza, kapka z Niagáry událostí, zadržet může věc úspěch. Že potom kichotové, rodící se ve vznešenosti odříkání, rytířové oblečení v pancíř spravedlnosti, bliskající se štítem víry,
obuti v hotovost zvěstování pokoje nevýslovného, tak jako nevykročili včera, či před 100 lety, vykročí dnes. A mečem ducha, co nezabíjí, rozpřahující se od západu na východ, rozbíjet budou větrné mlýny zlotřilosti. Olizován praporci zkázy, hrozím se netrpělivosti Jonášovi. Jenž od konce do začátku, jenž schází tu rozepsanou knihu výslechů útrpných při nepřetržitém líčení sporu člověka s Bohem, do něhož jsou zapleteni cherubové, červy a hlína. Oči si protírám rukama, na nich se usadilo plno prachu z mrtvých hvězd, z mrtvých měst, abych pak nevida ještě víc viděl přece. Vzduch nabitý hlasy až kamenel, zdvíhá se srázně u mých uší, jak velehory ticha, nedotčené škrábnutím křití. Tak sám, jako je každý sám, při narození, ve smrti a mezi tím po celý život, zavykám se uprostřed množství neslýchaného, jež se nám nehrne ze všech stran, jak voda na tonoucího. Neboť ze zoufalství, ze vzpoury a z potřeby spásy, jedny dveře jsem zamkl a druhé otevřel do pořád. Bylo to jak zdvižení stavidel na zeleném jezu věčnosti. A náhle, ještě než anděl zvěstovatel odtroubil skoncování všeho, není minulostí. Není budoucností, jen přítomnost holá bez jediného úkrytu zbabělosti a přetvářky, bez jediného záhybu údolí černového, bez krabatělé z kůži země, jejíž počasí se bez změny ustálilo, kde si uprostřed mezi létem a zimou, uprostřed mezi dubnem a listopadem. Zvuk mlýna a světlo lampy a ženichů hlas nepotřebují už ani přítomnosti, aby byly. Mráz pokročil k vedru, ale nemrzne ani nepraží. Neprší ani zas hezky není, řekl bys na spuštění a stále tak kolem 11. předpolednem, kdy se už objeden spěchá a mají se vrátit spolu. Ale nevracejí se. Nikdy se nevrátí, protože neodešli, protože jsou tady, všichni a odedávna. A také ti, co teprve přijít mají, jsou zde už dávno až do toho posledního. Ve staré kuchyni, za starým stolem, v staré čase, drazí lhostejní, přátelé, nepřátelé, všichni, které jsem kdy spatřil v kostelích, hospodách, na nádražích, mezi nimiž jsem se protíral po představeních, na táborech a demonstracích. A také, když vojska táhla a proudy uprchlíků se žalostně přelévaly, ta malá jen ukázka, hrstečka z množství nekonečného. Mé tělo, dlažební kámen na silnici Via Appia, probíhající všemi bulváry světa z Edenu do Josafa, s temnou bolestí připomíná si kroky jejich. Tváře spatřené, nespatřené, tváře rozervané, jak mapa dějin hledání ráje, tváře výčitky, tváře prameny, tváře města, všechny pod nevýslovným tlakem lásky. Peníze vyražené s podobou Adama Krista, nezničitelné, nescizitelné. Kristus nerozdělně vyrážený, Kristové s křížem, na který pro podobnost těla svého jsme přibíjeni. Každý sám, za všechny, ve všech, já s nimi. A třeba všichni dosud se nenarodili, každému z nich už něco se stalo. Každý z nich zemře. Každý z nich bude ukřižován. Teď ale hledí na mě. Hvězdná lidnatost oblohy ozářené se upírá na mne. Co tomu říká?
Všechny cesty se zbíhají u mých nohou. Všechna slova byla řečena pro mne. Jsem právě uprostřed. Odpovídám za vše. Nejen za pozvěnu svých kroků v nedozírných ulicích budoucnosti, ale také za to, co jsem upustil, co jsem rozbil včera i kdesi dávno a daleko v městech z mapy světa vymazaný. Tu hýzlivý smích, jak řinkot skla rozbíjeného, přehlušil devátou symfonii ticha, doprovázející úporné rozvíjení růže vzájemnosti. Nezadržitelné zřícení opor, na niž jsme spoléhali. Státy mají co stát, aby se nezdály jen dětskou záležitostí. Pozuby ozbrojené armády jen loutkami z kašpárka. Jakékoliv budování se děje pod firmou Demola, setbou přivolávají hladomor. Všechny mrtvé skutky se skácaly na mě. Má ruka přibita pohořím tíhy jejich a já bez ní, abych teď ukázat mohl vrhlinu propasti, kam nás to táhne. Všechny vysunuté hlídky ostražitosti a lásky signalizují nebezpečí a já marnými kroky chodidla přikuta na jediné místo nehýbám se. Prud slova se skrucuje prudce, mudrci, věžci, hadači, kouzelníci překřikují se navzájem, překřikují zvony a já mlčím, ústa ucpaná, kuchvalci řeči k ničemu. Však přes přibitost svou já strach bezruký ukazuji. Přes svázanost svou já ústa úzkost beznohá běžím. Přes umlčenost svou já ústa bez hlasu křičím. Pod okny světa dílu ukazuji, běžím a křičím. Klopítám. Suchý žal milionů očí mne prožehuje. Potřeboval bych hlasy všech zvonů z rozlitých posledních válkách. Nebo aby stanice světa se rozehrály hymnou na radost. A já vypravoval podobenství o synu marnotratném, který se vrací. Aby se tak Evropa vrátila k své první lásce, holdujíc Beránkovi. Aby se tak můj národ vrátil, svatý Václave. Abychom na všech stranách s královstvím Božím hraničili a hnání k tobě strachem, jež vábí, láskou, jež se třese, abychom na poušti nepřítomnosti slávy tvé nezabloudili, o Kriste, jak blížíš se mezi svý sny, první i poslední, co od smrti klíče máš. Sesto, pomůžíš se rozběhnout.
budeme ještě pracovat. Ono je to strašně těžké. Ale víte, je to hlas těchto dní. Tam není, tam je všechno od počasí, po ekologii, všecko je tam. Všecky hrůzy světa. Tak, příště uděláme něco veselého teda.